mého hosta asi netřeba představovat. Já tak soukromně k tomu dnešnímu rozhovoru přidávám titulek motorkářka mezi operními zpěvačkami, Dogmar Pecková, mezosopranistka. Vítám vás ve studiu, dobrý, dobrý den. Dobrý den, dobré ráno. Tak jsem se dívala, co všechno už jste letos stihla, vypadá to, že máte na pilno a festival Zlatá Pecka, druhý ročník v Chrudimi, ten začne... 6.20. Po, vlastně. Poměrně za chvíli. Poměrně, poměrně brzo, no, jak tak koukám. No. No a všechno už je vše hotovo, všechno je připraveno. Je Všichni při... jsou na značkách. Všichni jsou téměř na značkách, ale samozřejmě teď jsou, teď, teď bude takový ten vrcholový zkouškový týden kde teda nejenom, že zkoušíme ansáblovky a, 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 a orchestrální zkoušky krásný Heleny Ofenbachovi opery, kde teda si dovolím dát tu krásnou Helenu koncertně a e, taky zkoušíme e, smaragdovou destičku neboli antický kabaret, který speciálně pro příležitost festivalu Zlatá Pecka napsal e, dramatik, režisér, znalec antiky prostě úžasný pan Tomáš Vondrovic a hlavní roli hraje Daniel Bambas. A já se na tu práci prostě hrozně těším. Bude to vlastně výsledek takového toho celoročního snažení, kdy se to dává dokupy, připravuje se to dramaturgicky, zkouší se to všechno a je to strašně napínavý to dělat. Od kdy se Dagmar Pecková rozhodla, že teď už si bude dělat jenom věci, které chce dělat ona sama a které jí baví bez ohledu na to, co na to řeknou kritici, kolik na to přijde lidí a tak? No, ono je asi úplně, to není nedůležitý, co na to kdo řekne, nebo co, jestli na to přijdou lidi. Já jsem prostě zvyklá, že když já někdy něco udělám, tak, že ty sály mám plný, jo. To je pravda. A mě by hrozně mrzelo, kdyby to tak nebylo a snažím se o to, aby to tak bylo dál. Kdy se to stalo, že prostě mě bylo řečeno mou zahraniční agenturou, že už jsem dozrála do věku, kdy už se vlastně na operních scénách hrají takové ty matky, ježibaby, babičky, ježi, babi, ježi babi, babičky, tak ježibaby, ještě, jako to má aspoň nějaký dramatický náboj a charakter, jo, to mě tak nevadilo, ale takový ty babičky, jako oni vás ho, prostě hodinu líčej všetně, ty vrázky vám tam dělají a pak prostě přijde na jeviště, jako já, to nevydržím, že os, poskočím si a babička je kde. Jo, a to je strašně těžký. A já jsem si vlastně říkala, já přece tak mám možná 10-15 let ještě. A co já jako já jako fakt budu už teďka dělat takový ty stařenky a ty královny. Se na, mě, se na mě, podívejte, jako já to ani královna, když přijde nejvyšší královna, tak je to prostě tak aspoň 175 cm statná ženská, že jo, která jako to, ale jako já tam, já tam s, to, s tím svým vlastně lirickým zjevem víceméně se už moc ty opeře jako neuplatním a mě se nechce dělat takovýhle, mě se to prostě nechce dělat a nikdy jsem to nechtěla. A já jsem vždycky měla i jiný zájmy, než je opera, já jsem vždycky dělala písně eh, romantický, klasický a tak dále, takže já, hm, já, jsem vždycky dělala něco navíc, než byla jenom ta opera. Já jsem zaznamenala, že někdy na přelomu března a dubna vyšla Málerová píseň o zemi. Píseň, která de facto měla být jeho devátou symfonií a jejíž provedení on sám nikdy neslyšel. Vy jí zpíváte 22 let. Pro Málera byla zpěta s poměrně těžkým životním obdobím. Co pro vás? Uh, já prostě mám k tomu Málerovi tak něco vnitřně, tak, tak strašně něco blízkého. Když jsem vlastně četla celou tu jeho biografii, jakým způsobem smýšlel, jakým způsobem psal, uh, tak uh, mě to strašně vždycky oslovuje. A já mám dokonce někdy podezření, že ten svůj životní náhled a ty svoje tak trošku deprese, co jsem v životě prožívala, mám i díky tomu, že jsem poznala tu jeho hudbu. Já vím, že to zní strašně a kdo chce kam, pomožme mu tam, ale je to prostě o tom. A já jsem, jak jsem se na to prostě kdysi napojila, tak na ty vlně jsem tak nějak zůstala a jsem si říkala, sakra, jediný, co ještě ti zbývá, je vlastně ta takzvaná devátá symfonie neboli píseň o zemi. A strašně dlouho jsem s tou nahrávkou čekala. Samozřejmě, potřebujete na to peníze, potřebujete sponzora. Potřebujete Počkejte, k vám přišel sponzor přes Facebook, ne? Ano, ano, ano. Řízením osudu? Řízením. Že by? Já nevím, tak jestli řízením osudu. Prostě jedna paní se mi ozvala a na kafe, že má pro mě nabídku, jak jsem si na to kafe šla a prostě bylo to úžasné, že na mi to vlastně navrhla. Teď já jsem na něj koukala, jsem si že mi dělá legraci. Ona prostě vás pozvala přes Facebook na kafe a řekla, já vás mám ráda, dám vám peníze, když. Je fakt, je fakt že ta paní mě sleduje od uh, mých začátků a zřejmě měla pocit, že že to nutně, že to nutně. Já jsem mi prostě o tom, o tom vyprávěla, o tom, o, těch, o těch představě, o ty vizi, ty písně o zemi a ona řekla, že jí to je celkem jedno, co za ty peníze její natočím a že to hlavně musí být krásný, což si myslím, že jsem splnila. A samozřejmě, že to není jednoduché to celý zprodukovat, to CDčko, že jo? A my jsme potom ještě museli oslovit jednu firmu, která nám na to trošku přidala, protože to přece jenom stalo víc než toho půl milionu, takže a nicméně já paní Miladě Horákovi, s chorou okolností se tak jmenuje. Se vážně jmenuje tak Milada Horákova se jmenuje, ano. Takže já jí strašně moc s tímto děkuju. A samozřejmě, že to CDčko dopadlo skvěle, bylo ohodnoceno výborně v Guardianu v Londýnském a myslím si, že prostě to zase přinese nový náhle, protože ono to není udělané s tím velkým symfonickým orchestrem, jak jsme to zvykli. Udělali jsme Schoenbergovu komorní, komorní verzi, pan Verka tam hraje úžasně na hoboj sola a vůbec, jako já si myslím, že to je dobrá nahrávka prostě. Vy tu píseň zpíváte 22 let. Mě by hmm. zajímalo, když to člověk 22 let zpívá, jak se mění ta interpretace. Protože prochází různé životní etapy, lidi odcházejí. Máler to vlastně psal, když hmm. mu zemřela malá dcerka. Ano. A já, když jsem to studovala, vlastně jsem dostala od pana dirigenta Pělohlávka nabídku na píseň o zemi s českou filharmonií, bylo to v roce 96, a já jsem byla těhotná se svým synem a v té době mě umírala matka na rakovinu. A já jsem vlastně tím, jak ten člověk odchází a o tom vlastně se, se v té písni o zemi v poslední větě hodně mluví. A... Jak ten člověk odchází, tak jako vlastně mě to pomohlo i tahle celá situace pochopit ten hudební výraz. Já vím, že to je asi divný, jak o tom teď mluvím, tak jako cynicky, tak jako to, ale. Ne to cynicky nepřipadá. Ne, ne, ono jako spojovat si vlastně smrt vlastní matky s něčím takovým, ale jako vlastně je to celý o tom. A ten přechod na ten druhý břeh, vlastně tahle ta píseň o zemi, hlavně ta poslední věta, úžasně znázorňuje a to odpuštění a ty rálky a tak prostě je, je to, je to strašně, strašně, silný, strašně silný. A kdykoliv jsem to zpívala, tak vlastně tak Člověk se dostane zase zpátky do toho, do toho vnímání toho vlastně, jak to, jak to zpíval poprvé. No. Já bych strašně ráda ještě jednou viděla kabaret Kurta Vajla. Vy jste si dala 17 luceren za jediný měsíc. Dá se to fyzicky zvládnout? No, tak jak vidíte, tak dá. Tak jste tady, to dobře. Ale, ale, ne, před ale to ještě nikdo neudělal v té Neudělal, neudělal. Neuděl, nikdo ještě neměl vlastně během ani ne měsíce, během 23 dnů nebo 24, mám dojem, že jsme to zvládli. Sedmá slucera, někdy se hrálo i dvakrát. Já bych to chtěla vidět ještě. Já bych to strašně chtěla. Ještě, no tak máme šanci, máte šanci to uvidět. V Desau 1. března zahajujeme fest, Mezinárodní festival Kurtavajla, kde se. Vlastně hraje jenom hudba kurtavála a mám dojem, že my jako český tým tam budeme úplně poprvé za Česko, jako vůbec, že někdo se tam s kurtem Weilem objeví na tomto festivalu z Česka. Vrátíme Jestli se... se to ještě, ještě někdy tady v Lucerně, to bohužel není namělo na producentech. Mm -hmm. A já bych to samozřejmě ráda, ještě, protože já si myslím, že to tady vůbec není takovéhle podobě. Ono se řekne Kurt Weil a kabaret, ale ono to bylo součástí jeho opery, že jo. No. Já vím, že si všichni vybavíme Kýho Mesera, to je tak pravděpodobně jediné Děcka, no. a všechny ty různé interpretace Robího Williamse a tak dále. A když se člověk rozhodne pro interpretaci Vajla, z čeho vychází? Z Terezy Stratos, která má k zvláštní příběh vlastně. Nebo Brigitta Fassbender. Ono, ono, takhle, ono, musíme brát v potaz, že to byl operní reformátor, že to pořád ještě byl operní skladatel. A že ty jeho muzikály, který skladal, když přišel do Ameriky, tak to vlastně nebyly ty dnešní muzikály, které známe, ale on tomu říkal Broadway opera. On slovo muzikál nikdy nevzal do, vlastně do úst. Jo. Kurt Weil. A ta jeho muzika je prostě geniální. A já jsem to vlastně začala dělat teďka proto, protože už jsem se s ním sešla, se, setkala, ne sešla, bohužel jsem se s ním, ale setkala jsem se s jeho hudbou už v roce 92 ve Stuttgartu, kde jsem tenkrát dělala hlavní roli ve Slavě a Pátně se má Agony. A vlastně jsem si říkala, já se k tomu jednou vrátím, protože to je fakt geniální muzika. No mě zajímá ta Teresa Stratas vlastně a to tu desku, kterou natočila po tom poměrně těžkém životním neznámý, období. Neznámý Kurt Weil se jmenuje ta deska, no. Vy jste, se, vy jste se museli trošku potkat, protože i vy jste měla nelehké životní hmm. období a ten Kurt Vail to byl vlastně comeback. Tak nevím, ano, mě, moc ano, ano. ta strata smluvila, když to zpívá. Je to pravda, že já jsem si, když jsem to vlastně vůbec začala zkoumat Kurtweil a proč Kurtweil a začala jsem zkoumat vlastně, jak to tyhle ty velký zpěvačky, vlastně operní zpěvačky dělali, tak jsem vlastně narazila na to, že teda ze Stratas byla hodně nemocný člověk a Taky i jednou krásného dne se jí podařilo jako mě vyhořet, a, ale od, odjela do Indie pomáhat matce Tereze asi na rok nebo na dva. Ne. A pak se vrátila, natočila tohle album. A já ji za to strašně obdivuju, protože ona vlastně vnesla do ty interpretace Kurta Weila eh, něco, protože samozřejmě to známe od Franka Sinátry a známe to od strašný spousty eh, sp prostě jazzových nebo moderných zpěváků, který už to vlastně ale zpívají v, jaké, v jakési úpravě. Ty originální věci vlastně jako upadly v zapomnění. Musíme si uvědomit, že balada Mekio Mesra, Žralok zuby má jak nože, byla psaná pro operetního, prvotřídního operetního tenora, který to akorát rádem před premiérou hodil Vajlovi na hlavu a řekl, že tam není žádný tříčárkovaný cel, že to zpět nebude. Takže takhle se ty věci tvořily a oni to vlastně dělali činoherci, protože to byla znouzečnost, že na to Nesehnal, ale jako úmysl to teda nebyl, jak se tady tvrdí. Ten Kurt Weil a těch 17 loňských představení během 23 dnů, to byl návrat po velmi těžkém období. Povedlo se? Ale já si myslím, že se to povedlo. Člověk si to akorát musí umět přiznat, protože člověk samozřejmě má určitý požadavky vůči sobě. A já jsem teda v tom letom úplně hrozná. Já prostě jsem vůči sobě asi strašně přísná. A takže samozřejmě, že y, tam mám pocit sama v sobě, tohle musí být, tohle musí být, tohle musí být, ale já si myslím, že rámcově to mělo tak jako bylo to 17 představení, ty představení byly víceméně vyprodaný a hlavně, co mě jako naprosto udivilo, že ty lidi sedm, 17krát po tom představení vstali a prostě dlouho aplaudovali ve stoje. Jo. A to si myslím, že kdyby se jim to nelíbilo nebo kdybych odvedla špatnou práci, tak by to prostě neudělali. Operní pěvkyně Dagmar Pecková je dnes hostem radiožurnálu. Vy jste naznačila, že s operou jste prozatím skončila, že ty role těch královen a babiček vás vlastně nebaví. A já jsem tak přemýšlela, s jakými pocity asi museli chodit Maria Kalasová, Emma Destinová a jiné operní pěvkyně kolem těch velkých operních domů, kde kdysi stály na tom velkém jevišti a všichni jim leželi u nohou. Jako, jako, jak chodili potom, když už nemohli? Nebo jak to no, no, myslíte, no, no, tu no, otázku? S jakým no. pocitem? No, ono to je, tak Emě Destinový už to pak nebylo vlastně dopřáno vůbec po ty první světové válce, aby kolem toho, kolem ty metropolitní Proto. aspoň chodila, že jo, protože ji tam prostě nepustili. Kalasová ta vlastně skončila, tak dejme tomu, já nevím, myslím, že 15 let před smrtí už to vlastně nešlo. To je strašně individuální. Já znám třeba jednu zpěvačku, která kdy to bylo, loni, předloni, měla vlastně smlouvu s metropolitní na, na rok nebo na dva. Vlastně to byl nejdůležitější, nejdůležitější soulistka. No a ze dne na deny vlastně stáhlí plagáty, vyhodili ze všeho, protože to prostě ten... A bylo ji 630, jo. Ono nezáleží ani na tom, kolik vám je, ale kolik ten hlas vydrží, kolik vydrží vaše tělo, kolik vydrží vaše psychika. Tam je to strašně strašná, jako nálož na toho člověka jako takového, tu kariéru udržet, udejchat jako nějakým způsobem a samozřejmě, že ta tělesná schránka nějakým způsobem dospívá celý život a tam, tam, to není o tom, jako dělat okresní přebory, já nevím, do těch 65, tam jde o to, že prostě kolem ty padesátky to se to začne měnit, to, hlavně to ženský tělo a Prostě má to nějaký výsledky, jo. A Takže... To, to, znamená, přechod může ovlivnit hlasivky? No samozřejmě, stejně tak jako puberta ovlivňuje hlasivky, že jo, a vlastně vám dělá to budoucnost. Tak to může nejenom hlasivky, ale jako vůbec celkově, celkovou tělesnou konstituci. Takže tam, tam jde o to. A musíte si uvědomit, že vlastně to je, to je vrcholový sport, to zpívání venku, jo. Vůbec na, těch, na, na, těchto scénách. A já jsem vlastně za to strašně šťastná. Já když jsem se dozvěděla, že, že mám zpívat v Covent Garden, nebo když jsem se dozvěděla, že budu zpívat v Carnegie Hall, tak to vždycky pro mě bylo děsný překvapení. Já jsem s tímhle v životě nepočítala, že bych to mohla někam takhle dotáhnout a, a jsem za to osudu strašně vděčná, že mě tam, že mě to, že mě to dopřál. Ale musíme si uvědomit, že prostě jak to lidské tělo prostě nějakým způsobem se vyvíjí, takže já jsem si našla další šance, jak můžu vlastně působit a jak to svoje vlastně tu lásku k tomu divadlu a k tomu zpívání, k té muzice můžu dávat lidem dál. A to hrozně bolí, když si to člověk musí přiznat a uvědomit a jak si říct dobře, tak tady tlustá čára, naskočím do nové etapy a vlastně třeba ještě není úplně rozhodnutý, kterým směrem to bude. No, já jsem ale vždycky věděla, kdy skončit. Já jsem věděla, kdy přesad zpívat Rozínu, kdy přestat zpívat Mozart, tak kdy přestat třeba zpívat, já nevím, Varvarovka, Kabanovi, a přespívat pře, pře se na takzvaný starší obor. že jo. Ale člověk si musí uvědomit, tady ta etapa skončila, začíná nová. Tahle ta etapa zase skončila, začíná další etapa. Takže si ten člověk musí pokavať, chce dál pokračovat a nechce doma plakat do polštáře, že už ho nikdo neobsazuje. Tak si prostě musí udělat business plán. V nastavit si tu budoucnost Nastav sám. sám. Ano, přesně. Vy jste se někde nechala slyšet, že se vám líbil seriál Bohéma. Hmm. V čem vám nejvíc mluvil z duše? <laughs> to bude asi znít hrozně, když to takhle řeknu na plnou hubu, ale mně se tam líbil ten, jak, jak bylo vyjádřeno to češství. To, jak se lidi k sobě tady chovají. Já si myslím, že se to možná ještě o něco zhoršilo, ale myslím si, že se to moc nezměnilo. Že ty lidi taková ta, že někdo něco dokáže, pojďme mu závidět, pojďme mu to nepřát, pojďme mu jako házet klacky pod nohy, že v tom jsou opravdu velmi majstři. A v tom si myslím, že ta Bohéma jako o tom dost vypovídala. Já jsem si spíš myslela, že se vás dotkly některé ty věci pocitově, které velmi znáte jako umělkyně, když ti umělci se musí vypořádat s čím, s různými nabídkami, které se vlastně ve své době nedali odmítnout, protože by člověk skončil v koncentračním táboře, anebo prostě s jinými věcmi, kromě té závěstí. No jasně, já jsem dokonce i řekla, že bych nechtěla v té době vůbec existovat, že bych nechtěla v té době žít, protože nikdo nikdy, nemůžeme ty lidi soudit, protože nikdy nevíme, jak bychom se zachovali sami. A v tom, myslím, byl ten seriál rozpoučný. No jsou tady pozdravy a některé i komplimenty pro Dagmar Peckovou, operní pěvkyni dnešního hosta radiožurnálu. Václav Kubík má dotaz. Ptá se, proč vám stálo za to podpořit výstavbu koncertního sálu Dvorany císařských lázní v Karlových Varech? Píše moc vám za to, děkujeme. Václav Kubík a občané Karlových Varů. Protože šéf dirigent Karlovarského orchestru Honza Kučera je můj kamoš. <laughs> a vynikající vlastně já ho obrovsky obdivuju a uznávám, protože ten člověk na co sáhne, tak tomu nějak jde a my jsme spolu dělali právě to, Kurta Vajla, že jo. A Vlastně bez něj bych si to vůbec nedovedla ten celý projekt představit, protože on vlastně upravil, on, to, on si na to sehnal lidi, orchestr, on hraje na klavír, zpívá, diriguje, mluví na tom jevišti. To je taková renesanční osobnost a já jsem ráda za to. A hlavně my jsme se poznali tak, že my jsme spolu jednou něco dělali na nějakým benefičním koncertě a to byl tenkrát ještě takový mladý ucho. Honza Kučera a přišel ke mně a říkal mi, paní Pecková, já už jako malý chlapec jsem rád poslouchala vaše <laughs> To je ale krásné, Andre. Ano, ano, Takové a to, to, bylo úžasné, Andre, ty doby miluju. <laughs> já vím, ale hlava jste vy. Vy jste ten, kdo řekne, já bych chtěla udělat Kurta Vajla. Já bych chtěla udělat festival Zlatá pecka. Chtěla bych, aby se tam hrála třeba krásná Helena na tom letošním ročníku. To znamená, že musíte ty lidi k sobě někde sehnat. Jak víte, co bude fungovat? A nebo víte dopředu, že když se na toho člověka podíváte, že to zase tak velké ohňostroje nebudou? No tak já jako třeba, dejme tomu v těch, v těch českých dirigentech, vyznám, vím, že třeba Vojtěch Spurný je velký znalec a že když si ho na to vyberu na ten projekt a nejenom teda, že bude dělat krásnou helenu, že bude dirigovat a vlastně dělat průvodní slovo, tak i na ten projekt toho antického kabaretu vlastně tam taky vybíral muziku na to, hraje tam na klavíra, zpívá a tak dále. Takže to jsem věděla, že bude klapat, jo. Horší to bylo s výběrem pěvců protože já tam potřebuji kromě sebe ještě dalších osm solistů. A to je tady někdy trochu těžký, že když vám lidi pláčou na rameni, že nemají co dělat, že nemají peníze, že by chtěli dělat kariéru, a vy to nějakým způsobem se snažíte umo umožnit a oni ani ne vám, ale vlastně manažer se za ten jeden volá, je mají spoustu vím, proč to nejde. To je mi takový podivný, jo. To, je, to je fakt, to bych je někdy teda nakopala. Uh, no, a, rozumím. Jo, a takže, uh, takže tak, ale já si myslím, že tady je, uh, spousta vynikajících pěvců, zpěváků, ať už v Národním divadle nebo, nebo i jinde a že se tady dá vybrat dobrý ansámbl na, na skvělý večer v Chrudimi. Pochopila jsem dobře, že festival Zlatá Pecka, který v Chrudimi měl loni první ročník a teď je na spadnutí ten druhý, vznikl díky tomu, že jste se potkali s Bárou Herzánovou v kavárně? Ne, to, to, byl nápad na, tu, na, tu, na, jednu součást toho, ty zlatý pecky, na tu Carmen i Carmen, co napsal Honza Jiráň, potom pro nás dvě. Jo. Já jsem vlastně přemýšlela, když už se teda ten, ten festival teda udělal, když už na to chrudím vlastně přistoupila, obrovsky úžasně to podpoří, podporuje, podpo, podpořila, podporuje letos, jak finančně, tak vlastně vůbec celým svým bytím tak já jsem si říkala první ročník, dobře, lidi mě znají jako Carmen, pojďme to udělat vlastně, celý takový ten velký nadpis bude Carmen, na začátku bude koncertní opera, ale co na konci? Já jsem si říkala, pojďte udělat něco, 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 co tady vlastně ještě nebyl nějaký projekt a vzpomněla jsem si, že jsem se s Bárou kdysi potkala ve Slávii, ona kdysi jako za mladá, stejně jako já za mladá, jsme dělali Carmen, ona v a já v Národním. A já jsem prostě párů pozvala zase do kavárny do Slávě a vybavla jsem na ně. Bára, já mám úžasný nápad, pojď nás dvě dát na jeviště jako Carmen. Teď ona mě koukala. Já bych uvřela strachy stát vedle vás jako Carmen. Ne, já si myslím, ne, já, Bára je obrovský jako zdatná herečka a vůbec prostě, to je, to, to je prostě něco už já, já ji miluju prostě toho člověka. A, uh, takže já jsem nejdřív Bára teda po ty první dvoudece červeného nesouhlasila, <laughs> po třetí už souhlasná. <laughs> A stejná práce nás potom čekala na Honzovi Ráňovi, který teda taky vůbec nechápal, proč jsme my dvě zrovna si s ním dali. Říká, potřebuji prostě od tebe něco napsat, no tak vůbec jako to dámy, prostě co to po mně chcete. No, takže jste ho zase opili? Opili jsme ho a on se pak vůbec nějaký věci prostě zmačkal do koše, vůbec to nefungovalo ze začátku a pak pro nás fakt napsal hru, která měla ze začátku sedm stránek a pak jsme skončili asi na sedmnácti, prostě improvizací a takovým tím prvotním nadšením se to a já si myslím, my to budeme mít 4. října teďka v Kalichu, máme premiéru pražskou, takže já si myslím, že ona už je snad skoro vyprodaná. A myslím si, že ta hra žije dál. Nebylo to jenom jedno představení na Zlatý pecce. A si my s tím jezdíme po vlastech českých, všude vyprodáno a máme s tím obrovský úspěch. Jako je to Tipný je to, já tam zpívám, Bála tam zpívá, každá tam zpíváme to svoje a hlavně mluvíme a je to, je to, je to prostě těsně vtipný, bereme si trošku na, na, děláme si trošku z toho srandu z té opery. Ale já se asi na druhou stranu říkám, proč bych si z opery nemohla dělat srandu, když jsem ji vlastně sama zpívala. Robert píše, vážená paní Pecková, srdečně vás zdravím, chtěl jsem se zeptat, jestli si dobře pamatují vaše prohlášení, že už jste stanovila svou nástupkyni a její sopranistka Štěpánka Pučálková. To jsem uh, nějak nezaznamenala tohle to prohlášení. No tak ono to bylo asi při tiskové konferenci ke Zlaté pecce, která se konala někdy začátkem června, mám uh -huh. ne, v polovině června. Ne, mě jenom to tak napadlo, že vlastně ta Štěpánka bude dělat or, Oresta. Uh, napadlo mě to proto, že ona vlastně studovala v zahraničí, a dneska vůbec, jako ona, ona se tak jako snaží, byla v Salzburgu, teďka vlastně jde do Drážďan na dva roky jako solistka opery a mně se ten hlas líbí, je technicky zdatná, vypadá dobře má všechny předpoklady pro to udělat velkou kariéru, tak já jí velmi přeji, že se jí to podaří. Kateřina píše, velmi vás zdravím, ráda bych se zeptala, jak se vám daří tak hezky a elegantně stárnout. Vypadáte dobře a vaše charisma je nepřehlédnutelné. Děkuji moc, děkuji moc. Já jak mám oblíbené rčení, stojí to děsný prachy, teda. <laughs> To je zvláštní. Vy nemáte problém přiznat to, co jiné ženy nepřiznají. Ne, jako říkat, že to mám v genech, jako že moje maminka, je fakt, že moje maminka měla snad až někdy v 51. šedivý vlasy, ale... Vy máte po... teď růžovou, to je mám... Ne, ona, chtěla jsem jenom říct, že ona pak strašně rychle umřela, že jí jako to mládí bylo k ničemu, jo, že je takový, že jako měla geneticky statný, ale eh, takhle, dneska už jsou opravdu strašně moc eh, věcí, které si můžete vlastně nějakým způsobem dopřát, takže já tím nešetřím, ale v se snažím o to, aby to vypadalo přirozeně, samozřejmě, aby to vypadalo dobře. No, hmm. tak uvidíme. <laughs> hmm. Ale já si myslím, že se zde ještě navíc je strašně důležitý, jak to máte v ty duši uspořádaný, protože to je na tom obličeji a na těch očích vidět vlastně nejvíc, jak jste na tom vevnitř. A když jste na tom vevnitř špatně, tak můžete do toho srkat prachy, kolik chcete a nebude to k ničemu. Já se na vás strašně ráda dívám a říkám si, že možná s tou motorkářkou mezi operními pěvkyněmi jsem to přehnala, protože vy jste pankáč mezi operními pěvkyněmi. A já vlastně celou tu dobu, co vás sleduji, co děláte, jak to děláte, jak zpíváte, tak si říkám, kde se ve vás ten punk vzal? No tak ono to je. Punk je vlastně určitá rebelie vůči ničemu, že jo? Uh -huh. A tak já to mám tak asi nějak vrozený. Takže to je prostě to je tak, to genech, tak je. Po někom? Asi, asi, jo, no. Mě jednou nějaký pán říkal, že jak byli v Medlešicích zemani, ještě z někdy za středověku, takže byli hrozně spupný, jestli já nejsem jejich potomek. A vy jste dělala někdy kompromisy? Ale tak jako když děláte to, co děláte a má, máte rodinu a s nějakým způsobem to musí všecko pod jeden čepec, jak se říká, tak samozřejmě jsou kompromisy nutné. Ale teď už jsou děti velký, tak se, tak nedávám. se můžete zase vrátit do období panku, Jo? <laughs> Přesně, no. Mě by zajímalo, jaký byl největší pank Dagmar Peckové. Když jste si říkala, tak teď jsem teda ale už možná za hranou. A pak přišla ta druhá část té pecko a říkala, no a co? No, ale to já si říkám vždycky. Fakt? Mm -hmm. Tak třeba jako byly období, kdy jako třeba mě tady ten pan Šedrigen z Národní divadla, pan Košler, mi si řekl, ať se vrátím zpátky k Šibřínkám. Já jsem mu za to poslala do prdele, že jo. A e, pardon. A, a, tak jsem si říkala, no možná, ale zase na druhou stranu nebej toho, tak tady možná dneska nesedíme, že jo. A jak dlouho člověku trvá, než třeba odpustí? Odpouštět je těžké. Odpouštět je těžké, ale nutné, protože děláte to kvůli sobě a ne kvůli tomu. A ne kvůli tomu druhým. Hmm. Je tady několik otázek na váš hlas. Liboslava zajímá, jestli kouříte, hmm. protože říká máte krásný hlas, je to i díky kouření? Ne, Já si myslím, že kouření teda asi ne. Takhle já jsem já miluji hříchy, a tak samozřejmě si občas cigaretku dám, ale je to jenom občas opravdu. A málo kdy, a je to, když někde sedíme s přáteli, ale jakože bych si sama od vyšla zapálit to ne. Ale já si myslím, že prostě hlas je hlas, že to je vrozený a že když se o něj dobře pečuje, tak může nějaký čas i vydržet. Tak Marpecková operní pěvkyně byla hostem radiožurnálu. Děkuji za vaši energii, za váš čas a ať se vám daří. Já děkuji za pozvání, mějte se. Lucie Výborná přeje, dobrý den, hezký víkend, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.